Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek a tady ta pěkná baba je vzácná návštěva z Francie, to modelka, která se jmenuje... Bonjour, je m'appelle Adriana Žertl. A já bych se tady modelky Adriany zeptal, co se jí líbí na té tvorbě, že za mnou přijela z Francie. J'aime beaucoup parce qu'il a beaucoup de talent pour photographie et il a bon humor pour être rigolé. My tady ještě s modelkou fotíme nějaký portrétovky. Tak se tady Adriany chci zeptat, co se jí líbí na těch mých portrétech. A j'adore l'impression d'un portrait parce que on voit les yeux de femme qui sont très magnifiques dans la photo. A vzkaz pro slečny, které by mi chtěli napsat. Écrivez-vous à lui parce qu'il est comme ça. Dobrý, já jsem tady Adrieně chtěl moc za dnešek poděkovat. U fotky vidíte na mém profilu. Lidi, mějte se a čus. Hello, salut.